Zdravím vás, dámy a pánové, u další epizodky z naší série na hru Dying Light 2 Stay Human, kdy dneska budeme pokračovat. Žádné outro prostě nemám, sorry, ale chtěl jsem vám právě ukázat něco, co mě zmátlo. Jak v minulém díle jsem byl naštvaný, že ty dvojité potíže nefungujou, tak opět se mi objevily, že prostě zase je nemám dokončený, což je blbost, takže jsem se rozhodl, že na to prostě kašlu momentálně, protože jsem se díval, jak se to dá vyřešit, a všude vlastně psali, že to je jenom, že to je prostě bug a nedá se momentálně vyřešit, že prostě musíme počkat, dokud s tím neudělají něco vývojáři. Každopádně, pojďme se podívat sem do hráčovy skrýše. Máme tady nějaký hovna, špinavá pálka, prostě ta furt tady mám a vzpomínám na toho, jak on se jmenoval, Spike. Kdyby nejme prvé, máme tady nějakou super věc a to jsou bonusy. Máme tady tyhle bonusy, které jsme dostali zase díky DLCčkům, takže děkujeme vám, Techland. Tohle nám všechno dali, tohle všechno je teď zadarmo, je to prostě, no, co vám mám říct, prostě je to zadarmo. Je to zadarmo DLCčka, tři DLCčka jsou zadarmo. Vidíte, tady to máte vlastně zahrnuto Dying Light 2, Stay Human, balíček Authority. Je to teda tady, tak dáme si tady ty vylepšené věci, je to prostě v DLCčku, tak proč si to nedát, že jo, desátníkové rukavice pro tanka. Tady jsou třídy vlastně nějaké, ale já si dám určitě jako ty, co mi dají víc armoru, protože ty působí na mě daleko líp. Toto je zase pro hraničáře. Aha, tady mi dej toto. Já nevím, na co to vůbec budu hrát, nevím, jak to vlastně funguje overall tady toto. Účinnost vůči nakažením, tupé, vybavit se. Hele, toto si dám místo, počkej, takhle si to chci dát aspoň nějak normálně. Jdeme, hoši, dneska si dáme takovou noční epizodku. Mně to napadlo, že by to mohlo být fajn, protože, well, no, mám volný barák, řekněme. Nikdo by tady neměl být na celém bytě, všichni jeli dom, takže jsem si řekl, well, pojďme si trošku dát nějakou noční epizodku, ve které se budeme trošku bát. Tak pojďme, zkusíme tu anomálii vyřešit, já vůbec nevím, jak to funguje, jo? Já jsem to ještě nikdy jako neskoušel, takže vůbec nevím, jo. Nejsi nějaký malinký? Hakone, neříkal jsi, že někam půjdeš, vole? Dobře si tady jako odpočíváš, ty vole, hlavně, že si nám něco slíbil, že nepůjde něco zařídit, ty vole. Nebudu tu nikomu pomáhat, byl posral, ne. I když, hele, toto jsou... No pojď sem. To nevím, jako to jsou ty, to je nějaká ta svině, kterou bychom měli chytit, já nevím, kašlu. Zdar, kluci, neruším, trošku. Nazdár. Hele, tak to je docela v pohodě, ty vole. Takže takhle přes noc je to daleko lepší, protože tady nejsou ti otravové debilní. Otravní, kteří tady furt musí udělat. A je to tady vlastně docela dobrý. Hele, kde je to kopie? Já ho chci po někam hodit. Chci udělat ten achievement. Nice. To kopie je hrozně zábavný, ten zábavný prvek. Tak pojďme to tady otevřít. No, nádhera. Let's go. Tak, tady dostaneme jako zase nějaký věci. Já nevím, jestli ty zbraně nemám náhodou prodávat, protože přesně proto, protože já už mám plný invent, tak tady nějakou tady toto můžu zahodit, tak. Já to asi půjdu poprodávat něco málo, tady by měl být obchodník, že jo. Nízká imunita, klič, jak už tady... No, nazdar, já ti chci prodat nějaký věci, můžu? Tak, dík. Tak já mu prodám jenom nějaký ty hovna, který prostě víme, že nebudeme prostě potřebovat. Tak, kde je ta anomálie? Gr-e. Jako jediný, s čím mám trošku problém a čeho se bojím, tak je to, jak to tam... Co to je, vole? Co to je, kámo? Hmm?
Anomálie GRE. Anomálie GRE je doupětem revenanta, mocného nakaženého, který celou oblast korumpuje a oživuje mrtvoly kolem sebe. Pokud chceš čelit revenantovi, musí vstoupit do oblasti anomálie GRE v noci. Až porazí revenanta, otevře se nedaleký armádní kontejner a ty budeš mít příležitost vybrat z něj inhibitory. To je docela v pohodě, pus mě. Pojď sem, ale. Počkej, já jsem ho trefil, nebo ne? Počkej, ale neutíkej. Au, ale ty dáváš pecky, kámo. Ale já ti taky dávám docela. Kde je? Nazdar, ten dostává hodně. Dobrý, tak to bylo, au, počkej, au, utíkej Aiden trošku. Tak, super Aiden. Tak to bylo docela v pohodě, tyjo. Hlavně já jsem se trošku bál, jestli to tady nebude fungovat nějakým jako stylem, že tady třeba přijdou zvenčí, ale asi je to udělaný prostě jako arena, což jestli je to tak udělaný, tak je to dobrý. Já tady teda pobiju ještě tady ty vocasy. Dále dával docela pecky, ale je dobrý, že on je tady jako, že tady tak jako skákal jak vocas. Kdyby podle mě do mě jako normálně mě fajtil, tak mě spíš zabije, jako si myslím, ale borec prostě radši tady skákal a vždycky, vole, radši oživoval mrtvoly. Zajímá mě, jestli to třeba způsobí to, že třeba tady bude méně zombíků v téhle oblasti. Víte co? To by mi dávalo třeba smysl, upřímně. Mně by to dávalo smysl. Nevím, jestli vám, ale mě docela jo. Tak tebe prohledám, doufám, že mi dá nějaký mňaminky. OK, nějaký fajn věc mi hodil. Nice. Já to mám fakt rád, i to kopie je tak zábavný prostě házet. OK, hele, jdeme udělat ten inhibitor, ten je tady. Tak, pojďme, hop, rozkopni to, super Aidne. Pusť se, děkuju. Tak, tyjo, tak to bylo docela jako v pohodě tady toto. Jako nebylo to, já jsem se fakt bál jenom toho, že sem budou chodit i zvenčí ti zombíci, ale to bude hard jenom v tom, že to bude nekonečný pomalu. Posilovač imunity, ten nevím furt k čemu ještě je. Ale já myslím, že ho tady někde mám, ukáž, počkej, posilovač imunity, ne počkej, to je toto nic. Tady je někde ten posilovač imunity, zregeneruje podstatnou část své imunity. Aha, tady počkej, to mě zajímá. Hustý, tak to jsem nevěděl, tak to je hodně hustý. Nebylo to tak těžké, ne? No nebylo právě, bylo to docela v pohodě. Hele, pevné boty, inhibitory. To znamená, že už máme dost, podle mě. Ej, neví, na co je čas, jdeme si něco hezky bodnout. Já si dám ještě jednou výdrž. Já prostě, mně přijde ta výdrž je nejlepší. A odemknulo nám to i nový věci tady. Dáme si, já si dám tu výdrž, protože mi ta výdrž prostě přijde overall nejlepší zatím. Protože jsme pomalý hovna. Abych to řekl slušně. No to vlastně nebylo slušně, že? No to je jedno. Chápete, co tím chci říct. Tak a tím pádem tahle anomálie je hotová. A myslím, že a nebudu se už se muset nikdy vracet? Je to prostě jako hotovo? Jo, je to tam fajfka, super, jsem spokojený. Mě totiž štve, když tam prostě není u toho nějaká ta jakože prostě like nebo něco, jakože jo, to máš hotový, třeba jak to je u tady těchhle, že já to tady mám prostě hotový a mě to neukazuje, že to jakoby furt ještě tam můžu jít. Hehe. Děj, tak on vůbec nebude vědět, borec. Děj. Hehehe. Vůbec neví, blbeček. Furt si musí říkat, ty vole, odkud to tady lítá, ty vole. Hele, no. Tak jsem se netrefil. Zdár, hako, na tady chvíli počilu, jenom ať se vyhýluju, jo? Díky. Díky, brácho, díky. To by mělo být v pohodě, máme tady tu anomálii někde poblíž? Jo, ne, tady, tak to je v pohodě, to tam nějak doběhnu. Už ho vidím. Vstupuj do zakázané oblasti, pojď sem. Au, to zabolelo. Kde seš? Už tě vidím, pojď sem. Taková klasika, točte se kolem něj, on vám nic neudělá. Pojď sem. Ty, ale tady tihle jsou fakt hustí, ty jo.
Hej, zabil jsem ti už bráchu po celém Neruš. A může se to už propnout, ta elektřina. Docela by se už hodila. Sorry, borci. Že ruším, hop. Tak budeme fajtit tady spolu? Takhle? No jo. Ne, nikam ne, neskač hlavně. Tebe si chci... Ty vole, hoši. Uklidníme to. Padej a ty taky dolů. Jako přijde vám, že jsem vás sem pozval, jako. Ale tady můžete takhle taky vstoupit. Chytej. Tak jdeme, než se to tady ještě uzavře, už je přeci jenom 7. Já už bude asi končit noc, ty brdě, protože že už máme... Už máme docela konec, jako. Už máme konec. Celou noc jsme dokázali tady nějak přežít. Bylo to teda lehčí, než jsem čekal. Hele, co je tady? Posílač imunity. Tak, otevřeme, super. Další anomálie je hotová, máme inhibitory teda, 2. To znamená, že budeme potřebovat, hele, košile zdravotnická. Takže máme zase vylepšení. Aha, tak super, tak vylepšíme zdraví. To zdraví se taky určitě bude hodit na vylepšení. Hele, my máme dovednosti, nemáme dovednosti. Toto mě taky štve docela, to by mohli opravit, protože jak tady furt svítí toto, tak máte dojem, že jste tady něco vynechali, ale vy jste tady fakt nic nevynechali. To mě trošku štve, jakože to takhle funguje, ale tak to se dá dělat. Jestli to teda chápu, tak vy tady máte teda i nějaké role, což je docela zajímavé. Vy tady máte takhle jako bonus za noc. Hele, už je ráno. A co se teď stane s těma vřešťanama pojebanýma? Tebe netrefím, klasika. Hej, tak uděláme ještě tady tenhle quest. To vypadá, že by mohl být docela v pohodě. Tak ty anomálie nejsou zase tak hrozný. Čekal jsem to horší, ale tak tohle byly taky ty začátečnické úplně, že jo, takže asi předpokládám, že budou pak horší a horší. Tady někdo nezvládl tu noc úplně. Když se tady podíváte teď dolů, tak tady borec asi úplně nedal tu noc. To mě mrzí, brácho, asi docela retard, jako ta noc je docela v pohodě. Každopádně, a hele, lutiček. Jako fakt ty noci jsou docela v pohodě, tyjo. Fakt jako, já se omlouvám, že jsem takový prostě opatrný retard, ale já jsem hrozný posránek, jo. Jako, já jsem fakt v tomhle hrozný posránek, já moc nemám rád hororové hry a nemám rád ani takhle jakože, no když jsem takový jako zranitelný. Každopádně jako bylo to dost v pohodě, musím říct, jako fakt jsem se nebál jako za stolik. Myslím se, že to bude horší. Tak pojďme. Noční příběhy. Při průzkumu města narazí na postavy označené ikonou jasný. Jedná se o noční příběhy, tedy mise, které se ti budou nejlépe plnit v noci. Když si promluvíš s postavou podržením té, můžeš posunout čas na soumrak, ať se do mise může i hned pustit. To je dobrý. To je hodně dobrý, že to takhle mají. What's going on? I'm playing princess in the tower, can't you see? What do you think's going on here? I'm trapped in my apartment. By my brother, no less. Luckily, I was able to. You want to play prince and help me out? Yeah, sure. Why not? Sounds like fun. No, wait. My wonderful Timur will set me free. He just needs to know that my brother has locked me in here and won't let me go. Can you let him know I need to be rescued? And where can I find this wonderful Timur? Well, tonight, Timur, my brother Loen, and a group of survivors are supposed to clear out the infected from the condo building north of here. On Richmond Crescent. It'll be our new home. And it will be one day. I tried to reach Timur on his radio, but can't. Please tell him to contact me. He loves me, you know? He'll free me and we'll be together. Despite my brother's disapproval. Very well. Wait here till night falls. Lol. Nevím, proč tam zase byl posunutý nějak ten její lip-sync. Ale tak to je jedno. Najdeme Timura, není to náhodou ten... Ta opice z toho Madagaskaru. Jako, ta noc má dobrou atmosféru upřímně, ale fakt jako člověk už se tolik jako nebojí, když už si zahrál tu jedničku. Mi přijde. Že v té jedničce to bylo fakt... Tohle jsi udělal hodně dobře, i na to čumím docela, že jsi to jako neposral, ale jako fakt respekt. To je scary, jak vychází z těch baráků. Ale má to dobrou atmosféru díky tomu, ale jakoby fakt mi přijde, že tady ta noc není tak tak drsná jak v té jedničce. V té jedničce, když jsem se na to díval, tak vím, že jako fakt člověk měl jako až jako strach, ty brďo. Tak kudy dovnitř za váma, chlapci moji. Není to tady to místo, jak jsme závodili s tím vocasem náhodou jedním?
Hoši, vy jste teda hodně dobrý bodyguardi, ty vole. Tak a... Shut up. OK, tak zabili jsme svého prvního vřešťana upřímně. Tohle je 100% náš první vřešťan, ty vole, dámy a pánové. Tak to jsem mega rád. To jsem hodně spokojený. To je těžký zámek, hoši. Ty vole, toto nevím, jestli dáme, ty jo. Ukáž těžký zámek. Hoši, kdo je mistr? Hoši, kdo je mistr téhle videohry? Prostě ty kráso, jako... Hoši, nechci se chlubit. Já nechci znít na myšleně, ale jako kdo by zvládl jen tak dát těžký zámek na první pokus? Dobře, na druhý, ale chápete moji myšlenku? Ty kráso, prý těžký. Nazval bych ho nejjednodušší. Ta je druhý, ok, tak jsem. Aha. Tyhle, teď to není vůbec těžké, ty těžké zámky. Těžké kladivo. Starosvětský manuál. Ok. Wait, get away from there. I said, stay back. Now calm down. Are you Timur? No. Loan, why are you asking about... my sister sent you. Well, it's too late. Too late for what? Timur's changing. They've all changed. Does this have anything to do with why you trapped your sister in her apartment? What did you do, Loan? It was a massacre. Biters were everywhere. I'm the only one who survived. So, what are you still doing here? I was going to tell her, but instead I locked her up and returned here to clean up this mess. I didn't want her to know till I took care of this, till I knew what to say. She's an adult, Loan. Do you have a sister? No, I mean, it's complicated. Then you must understand. I have to protect her. Aiden, are you there? Have you reached the condos? You can't tell her, Aiden. It has to be me. He's not here. What do you mean? Are you in the right building? Yes, but there's nothing here but infected. Then why would he lock me up? Why would my brother keep me from my Timur? Sounds like the two of you need to talk. He sure has plenty of talking to do, treating me like this. It's bullshit! And let me tell you, as fairy tale princes go, you really suck. I'll go back to her. Hopefully I'll figure out what to say by then. Thank you. OK, tak jsme tomu Timurovi pomohli, protože víte co? Já mám sestru a asi bych taky byl radši, kdybych jí o nějaké takovéhle záležitosti řekl spíš já, než nějaký random týpek. Každopádně, co tady máme za věci? Dokonalý úhyb, pak jsme měli tady toto. Zprve ten silový útok jsme tady měli a silový kop s přeskokem. Lol. Já si vezmu tady toto, mně se líbí ten silný útok. OK, takže tady chlapci Timur a další tady chillujou, jako jo. To jsem rád docela. Ahoj chlapci, vás jsem si tady ještě všiml. Vy jste si mysleli, že utečete osudu, hoši, ale ne, ne. Hoši, ne, ne, vůbec. To byste přišli o zábavu. Tebe chytnu pod krkem. Mě by zajímalo, jak moc těžký je takhle někomu zlomit krk, ty jo, v reálu. Protože mi to přijde, že to... Jo, tady jsou hned nějaký grafity zatím. Což je docela divný, když jsou tady dveře, ale OK. Ale jako, mě by fakt zajímalo, jak je těžký někomu zlomit krk, ale podle mě asi, jako, tyhle, takováhle technika, ono je to vždycky ve filmech a všude, ale mi to přijde, to není vůbec legit. Víte co?
Mě by zajímalo, co by se stalo, kdybychom jí řekli pravdu o Timurovi. A tady teda nemůžeme, jo? Tak to borci, to já bych vám rád jako pomohl od vašeho trápení, ale Timur se na vás očividně vysral. Takže mu pak poděkujete za to v posmrtném životě. A já vás taky lívuju, hoši, s váma není zábava. Kdybychom borci, toto bude pro naše všechno, protože jsme jako... Našli jsme... udělali jsme toho dneska docela dost, byla to taková noční epizodka, doufám, že jste si užili. Jak už jsem se tak oklepal trošku, myslím si, že to není zase tak hrozné, ještě ty opuštěné obchody zjistím, jak fungují, to mě docela zajímá. A... Proč tady nefunguje? Nice, máme další bezpečnou zónu, let's go. No a... Prostě jednoduše a prostě si podíváme někdy znova na nějakou noční epizodku takovou, protože mě to dost bavilo a není to tak hrozný, jak jsem se, já jsem se toho dost bál, že tady budou naháně postřecha, je to bude hrozně jako hrozný, ale nakonec v pohodě, je to fakt jako příjemné, baví mě to a budu se na vás těšit u dalšího dílu, v příštím díle možná uděláme spíš něco ale do hlavního příběhu, protože přece jenom ten je taky docela důležitý ho dělat a jo, mějte se krásně, ať se vám daří. A uvidíme se u dalšího videa. Pokud se vám video líbilo samozřejmě, tak budu rád za jakýkoliv like, odběr či komentář. Uvidíme se. Zatím ahoj.